Lidi, vítá vás u Dragon dnešního nového videa nebo shortu, já teď nevím, ale budeme otevírat 42 star dropů. Nechtěl jsem otevřel teďka 7 megaboxů a padla mi skin na Dynamika a pár pinů, tak jo, tak můžeme se vrhnout na to. Tak už jsme v Brawl Stars a jdeme otevírat z těch 42 star dropů, můžeme jít na to, pojď, let's go. Buk? Dobrý. Tak jdem na to. Epic? Pojď, mohla vypadnout. Epika. Kámo, mýtika aspoň. Pojď. Epika. Je to dobrý. Pin. Dobrý. Na Barleyho. Oka. Jedem. Jedem dál. Bum. Super. Pojď, Epika. Nic. Spray. Šelena. Tak můžeme jít dál. Ale chtěl bych, aby dneska nám aspoň padla jedna legendary. Pojď, můžeme jít na to. Zase super, roka. Dopadem na to. Počkej, zkusím rychle. Tak nic. Teď to zkusím rychle. Tak nic. Teď to zkusím zase... Sakra. Teď to zkusím zase pomalu. Kámo, jsem to říkal, tak by mohla padnout legenda. Pojď, legenda. Kámo, legenda, prosím, legendary, legenda, normálně bych chtěl legendu, bro. Normálně legenda, nezlobil bych se, vůbec jsem se nezlobil. Pojď legendary, pojď, bum. Dobrý, to nevadí, ale mytik je dobrý. To je dobrý. Mohlo by padnout Brawl, prosím, Brawl, prosím. To je taky dobrý. Tak pojď, tak znova. Super rare, ta rare. Jdem znova. Nic, rare. Dobrý. Zkusím rychle, dobrý, rare. Tak nic. Tak jdem, pojď, bum. Kámo, rare. Pojď, mohla padnout teďka, by mohla padnout legenda, věřím v tom. Jsem to říkal. Teďka kdyby padla mytika a pak vypadala legenda, pojď, bum. Tak nic, ale epic jaký dobrý, mohl by padnout Brawl, nebo skin nebo Brawl, byl bych spokojený. Nebula, ten je hezký, byl to spray, no tak pojď, jdem zase. Pojď legendary, teďka věřím v tom, že tohle padne, pojď, bum. Jsi říkal? Tak nic. Nic jsem říkal. Mohla by to padnout, pojď. Legenda, tak nic. Kámo, tak pojď, prosím, legenda. Nic. Zkusíme kombinace. Nahoru, dolů. WTF? Sem. Zlomítika, WTF, ne. Kámo, Brawl nebo s kým, nezlobil bych se. Prosím, pojď, Brawl nebo skin, pojď, bum. Nový Brawl! Yes! Můžeme pak pushovat, můžu pak natočit push. Ok, kámo, nezlobím se, jsem fakt teďka šťastný, jak pojď, mohla by padnout další, pojď, bum. Teď se nenazlobím. Kámo, pojď. Bum. Dobrý, super rare, coiny. Pojď. Ne? Tak nic. To pojď, legenda. Tak nic. Zkusím znova. Nahoru, dolů, sem. Ne, rare. Já nevím ještě, kolik mám vůbec těch. Tak. Super rare, tak jak je dobrý. Coiny, pojď, teďka by mohla padnout legenda. Věřím v tom, že by mohla padnout legenda, pojď. No tak taky úplně nic. Kam ještě máme, nevím ještě kolik máme to, kdyby něco, tak si to počítejte, ale jako fakt já nevím, kolik máme těch star dropů. Pojď. Tak nic, super rare. Kredity jsou dobrý, pojď. Mama říká, nic. Že nesmíš se zavírat dveře. Po další. Nic. Po další. Super rare. To je super. Pojď. Epic. Mohl by padnout mytika. Pojď, mytika.
Epic, dobrý. Na Franka to je dobré. To pojď další. Bum, bum, bum. Tak nic rár. Tak jdeme. Bum, bum. Mytika, pojď, bum. Tak Epic, to je taky dobrý. Bravo nebo skin. Jestli coinu, nezlobím se. Pojď další, Epika. Ta Legendary. Super rár. Teď věřím, že by byla Legendary, pojď. Teď říkám tak po třetí, ale to je jedna. Ok. To pojď další. Rare. Sakra. Nepadla nám žádná legenda, to jak je možné, mám takovou smůlu. Nic. To pojď legenda. Ne. Pojď legenda, teď mohla by padnout, bum. Tak ne. Asi tak ne. Tak Supercell, dejte mi tam legendu. No. Tak Epic. Bravo nebo skin, by se nezlobil, fakt. Taky dobrý. To pojď, bravo nebo skin. Ne. To pojď, bravo nebo skin. A chci legendary hlavně. Tak nic, no. Kámo, tak prosím, legendary. Nic. Pojď. Jo, dejte like a odběr, aby mě vyšla teďka legendary, jak pojď. Dejte fakt ten like a odběr. Já vás vidím. Ještě nedal ten like a odběr, co? Dejte ten like a odběr, ti říkám, jinak dopadne legenda. Pojď, jdem na to. Ty jsi to nedal, ne? Ale věřím, že zdá, tak to nevadí. Ale je to dobrý, bravo nebo skin, pojď. Skin. Ale jaký? Tenhle, dobrý. Equip. Je to dobrý, takže jdem dál, nevím kolikátý to je, ale fakt to je hodně. Tak jdem dál, pojď, bum. Kámo, dal jsi ten like a odběr, tak ti fakt věřím a jsi legenda. No pojď, jdem na to. Legenda, plus legenda. Mytik, asi čtvrtá mytika, nebo pátá, teď nevím, ale mohla by padnout legenda, mohla by padnout skin, nebo bravo, fakt, že jsem se nezlobil, pojď, bum. Skin! Na penny. Yes! Jsem to věděl, ten je hezký. Ten jsem chtěl jsem se kupovat. Tak jo. A to by bylo všechno. Ok. Teď vám ukážu, co mi padlo. No. Teď si klidně poekvipuju ještě ty spreje, jak jsem dostal. Jestli můžeme ekvipovat ten nebo ten. Já se beru tady ten. Vím, že jo, a padlo mi tady ten hezký skin na Dynamika. Na Franka vím, že mě padnul. Jo, a tohle mě padlo za kamerou a ještě mě padlo ta item, vypadlo za kamerou. A fakt si toho cením. Jo, tady mám toho novýho Brawlera. Fakt, kámo. Jsem fakt šťastný, že mám aspoň tohle Brawlera. A mám i to, a co mi ještě Nebula, pamatuju. Jo, a tohle jsem si kupoval, když taky za kamerou, za pár gemiků. Tak jo, tady mám si Edgara. Tak jestli budete chtít vidět push s tím Brawlerem Mayday, jestli chcete vidět push s tím Brawlerem na rank 5 až víc, tak dejte like a odběr a já se s vámi loučím. Čus.